Je tady pan Odvárka. Je, to mě těší. Dobrý večer. Dobrý? To je vidět. Tak. Psí hypochondr stojí majitelku tisíce, dramatizuje sebe menší zranění. To je nepříjemný mít psa hypochondra. To může přijít opravdu hodně draho teda. Japonské aerolinky hledali náhradní letadlo. To první přetížili zápasníci sumo. No to si umím představit, to je skutečně těžký náklad, že jo. Na maratonu v Mexiku diskvalifikovali 11 000 běžců, na trati využili městskou hromadnou dopravu. Tenhle maraton jsem schopný občas zaběhnout. Seniorka z Chicaga ve 104 letech se skočila s padákem. Ta americká otázka, jestli věděla, že skáče padákem. Ale jinak je to úchvatný. A žena z Brna si na netu přečetla, že má doma jedovatou bičovku. Gumového hada zneškodnil expert. No, to by pro dnešek stačilo.